dnešek a dvou jsem tak při běhu asi tak 10x zakopnul. Kurak palec. A natáhl jsem se, teď už si dávám pozor na to. Když si říkám, přivezde se Kirchov a... Můj život je hned plnej nesnází, na jaře, když duben přichází. Já vracím se do poválečných let, kdy vycházel náš starý dobrý vpřed. Já žlutý kvítek na klopu si dám a píseň vonků tiše zabroukám. Do stínadel se šerem vypravím, snad potkám cestou losu, co já vím. Tu divá Kateřina hurácí a široko má dávno po práci. Jen já se vracím myší pastí sám. Čas nakoupil. Budeš mi zdravé nohy. To si omotáš tělo, takže pak třeba v zimě nepotřeš. A já jsem říkal, to nemůže dýchat. Oni tež jako s tím měli jako problém, že to jako tělo nedýchá, ale že ono si dýchá. Nevím, co s Ježkem v kleci dělat mám. Bohouš dlouhé bydlo štětináč. Pan Fischer pustil sok na květináč. Jan Tleskač, Jiří Rymáň a tak dál. Pan Foglar tohle nikdy nenapsal. To rychlé šípy sami byly v nás a žlutý kvítek symbolem byl krás. Co nemůže nám nikdy nikdo vzít, kdo kopal studnu, aby druhej mohl pít. Takhle nástupky na Vojtěškové granule a jak ujídali, tak se jim přisypávalo a naspal jsem jim to senem, jako víš, ty řepličky. Takže jako teď jsem na 3 dny mohl odjet. A na faječky měli automatické, takové jako, že byly napojené na vodovod. Když to byl taky dublík, když upíli, tak je bez toho. Snad jednou, až se jaro navrátí, můj život píseň hontů obrátí. Já svobodný a čistý půjdu dál a směšný bude ten, kdo se mi smá. Tak Mirek Dušín s Červenáčkem jdou a Jindra Hojer s Jarkou Metelkou. Za nima rychlonožka s bublinou, naší krásnou klapeckou krajinou. Duj, fujaro vítězná.